Kuris tau užgriūdės ar ką? Do mě uzavřený úvaz. To je dobrý hovno. Jako já mám žít moje devítku. Ale žijem, víš, jako. Za jakou cenu, ale. To je trápení tohle. Juki juk. Jestli si myslíš, že tam najdeš něco, no, tak maximálně brokovničku, no, to je asi to šetřičku. Tady je motorčička u nás, takže se rychle najdeme. A buginečka, tady je všechno prostě. Kurva, z toho okna jde vyskočit tu? Z čeho? Ne. Z tohohle okna. To normálně přes sklo, ne? Nebo nejde? Záleží, nevím. Je, ale neumím tak skákat, ještě jsem se teda naučil, ne? To je jednoduchý, to jenom jdeš k tomu mezerník a... Kontrol, mezerník a najednou... No, tady to okno nejde. A jak se to povede 100% vždycky, když dáš a najednou pak se... Najednou Včko a Cčko. Nedá mi ta hra a Jarko a nedá a nedá. Jak se má Ori? O, dobře, já se bych chtěl vyvenčit. Ani opečeš, jo? Potřeboval, tyhle. Ty vole, jak se napakoval, to si děláš? To si děláš, prdel. To bylo tak takový, to... jako ani to neskoušej, ten sklad je můj. Kámo, tak tohle jsem neviděl ještě. To zrovna nedávno jsem si dělala screenshot. Je to bugina, cože? To si musím... Počkej, zrovna nedávno jsem si dělala screenshot, že se musím naučit parkat. V H1Z1, to ti pak musím poslat. A ještě dneska... Hej, tohle jsem fakt neviděl ještě. Kontrol 10, kontrol alt 10, alt 10.